Takže dobrý den, já vás tu vítám na třetím workshopu skupiny Hegel v interdisciplinární perspektivě. Začali jsme tedy vlastně naše bádání ponožkama a respektive tedy citátem Hegelovým o ponožkách a o tom, jak se to má s roztrženými ponožkami a s sebevědomím. Pokračovali jsme tedy lebkami, takže jaksi je tam určitý vzestup. A nyní už se dostáváme tedy ke skutečnosti a rozumnosti. To znamená vlastně k citátu, který je více než kterýkoliv jiný, spjatý s Hegelovým dílem. Zároveň je to citát, který jak si mu udělal, nebo který mu způsobil, jak on sám píše, já jsem ukážu vám některé výňatky z jeho dopisu, které mu způsobil jaksi mnoho nevraživosti. A Hegel sám se jako neustále podivoval ve svém díle tomu, proč tak prosté větě nikdo nerozumí, když přece vlastně je to jasné. A jak si dokládal to? Dokládal to několika příklady, že jo? Tak jako tradičně naše kultura, židovsko-křesťanská kultura, je založena na tom, že na počátku bylo slovo a díky tomu, že Bůh vložil určitou logickou strukturu, tak to alespoň interpretuje Hegel a uvidíme později v mém příspěvku i pan Ratzinger, takže je to všechno v pořádku, tak jak to interpretuje, takže to, že vlastně Bůh tedy vložil určitou logickou strukturu do světa, tak díky tomu můžeme svět myslet, že jo? A ta struktura je dobrá, jak si můžeme tedy v Bibli přímo přečíst. Moje, já si to tady musím trošku jako nastavit. A potom teda Leibniz, že Bůh stvořil náš svět jako nejlepší z možných světů, za to byl teda už Leibniz taky trošku vysmíván za tento optimismus, což je samozřejmě také nepochopené, protože to můžeme vyložit i jako krajně pesimistickou tezi, zkrátka lépe než takhle špatně to nejde, jo. Ale je tam stále ještě to lépe, že? Lépe než takhle blbě to nejde. Potom slavná báseň Esej o člověku 1733 od anglického básníka Alexander Pope, která měla jaksi v Německu velký ohlas, tak já o tom budu mluvit ve svém příspěvku. A Němci to překládali velmi, velmi volně jako vše je dobré. Parmenides, neboť totéž je myšlení a bytí, takže tady vidíme, že vlastně jak židovsko-křesťanská kultura podle Hegla stojí na této větě, tak vlastně filozofie započíná od tohoto vhledu. A nemůžeme říct, že by vlastně tady ta teze byla po Hegelovi odmítnutá, často se má za to, že ten, který jako první odmítl, že jo, byl Marx, tak není tomu tak. Marx právě naopak vlastně se v této větě velmi kladně vyjadřuje a jako by skoro vlastně hegelovsky, jo, říká, nepředstupujeme před svět doktrinálně s novým principem ve smyslu zde je pravda, zde poklekni, z principu přítomného světa rozvíjíme ve světě principy nové. Jo, je to vlastně to nejlepší, co jako můžeme získat samozřejmě jedině z tohoto světa a hlavně nemůžeme jaksi před svět, jaksi světu předkládat nějaké jako naše ideje a chtít po něm, aby tady poklekl, jo, před tím naším myšlením, před tím, co jsme mu jako vymysleli. Podobně vlastně Hegel říká, že jo, jako přestaňte si myslet, že budete něco předepisovat světu. Tak, to je tedy vlastně určité východisko, který velmi často Hegel volí, to znamená ukázat, jak vlastně běžná je ta věta, ale ona nebyla takto běžně jako pochopena. Že? Ona byla pochopena, ona opravdu vzbudila rozrušení, právě tato věta. Díky této větě vlastně ti, kdo neví nic o Hegelovi, tak tady tu větu nějakým způsobem znají a teď se podíváme tedy na ty reakce. Dobové recenze od pana Fríze, jo, ten byl poněkud alergicky reagoval. Heglova metafyzická houba nevyrostla v zahradách vědy, ale na hnojišti patolízalství. Jo, takže vidíme už, že nebylo zkrátka chápáno to, že je to něco analogické, jako na počátku bylo slovo. Jestli si získá nějaké příznivé ohlasy, budeme to moci přečíst jedině nevzdělanosti a neduchovnosti jeho publika.
Takže jaksi velmi radikálně odmítá tuto tezi. Není jako divu, protože Hegel soustavně v té předmluvě na Fríze útočí. Nazývá ho tam, jak uvidíme později, králem mělkosti. A anonymní recenzent, ten vlastně shrnuje tu, nebo vystihuje už ten problém, který v ní asi často právě i my dneska vidíme. Taková filozofie najde společnou řeč samozřejmě s čímkoliv, co je zrovna na pořadu dne. Vládnou-li liberální zásady, pak je taková filozofie bude hájit. Získá-li navrch despotismus, pak taková filozofie půjde na ruku despotům. Což je jako samozřejmě v zásadě nesmysl, jak si Hegelova filozofie nic podobného nepřipouští, ale je fakt, že tímto způsobem byla ve své době interpretována a velmi inteligentně, jak si na to reagoval Engels, vlastně i na tady tu kritiku vlastně a nepochopení této Hegelovy věty. Žádná věta se nedočkala takové podpory intelektuálně omezených vlád a takové zloby intelektuálně omezených liberálů. A přejdeme k současným hegeliánům, ty také cítí tváří tvář této větě určitý diskomfort. A Ludwig Sieb, tedy současný jaksi přední badatel v heglovském bádání, poznamenává, je to kniha publikovaná ve špatné době s mylným politickým záměrem a s trapnou předmluvou. Jo, ta věta zaznívá teda v té předmluvě, tedy trapná, a Schnedlbach hovoří o publicistickém neštěstí. Nutno teda říct, že kdyby se komukoliv z nás podařilo takové publicistické neštěstí, tak bychom se mohli považovat za velmi šťastné jaksi myslitele, protože ten vliv samozřejmě a ta diskuze, kterou Hegel otevřel, zkrátka byla nevídaná a základy filozofie práva byly i díky tady tomu publicistickému neštěstí, což je samozřejmě nesmysl, jako publicistické neštěstí to právě nebylo. Mluvilo se o tom, takže jaký pak publicistický neštěstí. Jo? Jako jestli je to neštěstí, to je jiná otázka, ale byla vlastně ve své době tato, já teď přemýšlím, jak dlouho už mluvím, je možný, že už mluvím 10 minut, to asi ne, že? Ale dobrý, když tak mluvím už dlouho? Ne. Nahlas. Prosím? To hodně nahlas. Mluvím hodně nahlas. Tak já ho nemusím, to by mě bylo i příjemnější. Tak, já vás nechci otravovat. Takže to publicistické neštěstí... S mikrofonem je to lepší. Tak, děkuji za tento feedback. Ale nemůžeme být stříc všem. Dobrý, takže publicistický neštěstí, to nebylo, to už jsem vám teda řekla asi pětkrát. A ta kniha byla samozřejmě z Hegelových knih nejrecipovanější, nejčtěnější a tak dále. Jo. A teďka je zajímavý, jakým způsobem vlastně na tyto reakce reagoval Hegel, jo, protože ta věta opravdu byla nepochopená. Z hlediska Hegelovy filozofie bychom vlastně mohli říct, že Hegel by to měl prostě zkousnout a přepracovat. Že? A protože on jaksi zdůrazňoval, že interpretace je součástí každého díla a že jaksi nelze prostě něco napsat, zakusit určitou kritiku a říct si, no tak oni to nepochopili. Že jo? A teď teda se podíváme na to, jak jaksi velkoryse to četl, tyto reakce Hegel. Jo, tady mám ještě jednu, to vám taky potom řeknu. Jestli se k tomu dostane. Heglova reakce na negativní recenze. Píše svému příteli Daube. No, je fakt, že jsem chtěl teleti této tupé a domýšlivé sekty vydloubnout v oko. Tak vidíme, že úplně jako s klidem to nebral, ale je zase sympatické, že se jako nehrál na nějakou velkomyslnost, kde zkrátka nebyla, jo. Takže evidentně se ho to dotklo. A potom píše Needhamrovi, demagogické útoky jsem přečkal bez újmy, leč ne bez obav z nadsti utrhačů a pomluvačů. Jak víte, jsem úzkostlivý člověk, mám rád svůj klid.
A tomu zrovna neprospívá, když se rok co rok zvedá bouře, i když vím, že mě samého se dotkne jen pár kapek z drobného deštíku. Tak to už je trošku jako básničtější, že jo? A teď nás zajímá, teď je zajímavý, komu že chtěl vydloubnout to oko. A jak si ten, že jo, ten máme, už jsme zmínili slovo freeze, nebo jméno freeze, který vlastně říkal, tato metafyzická houba Hegelova, jak si vyrostla na smetišti patolízalství. A samozřejmě vydloubnout oko chtěl právě tomuto muži, alespoň tak se shoduje jaksi recepce těchto i Hegelových dopisů, Jakobu Friedrichu Friesovi. A ten píše, respektive ne ten, ale Hegel píše v Základech filozofie práva o panu Friesovi. Jeden z vůdců této mělkosti, která si říká filozofování, pan Fries, se neostýchal při jedné slavnostní a pověstné veřejné příležitosti v řeči o státě podat následující představu. V národě, v němž by vládl pravý společný duch, by každá činnost týkající se veřejných záležitostí dostala život z dola z lidu, každé jednotlivé záležitosti vzdělání lidu a službě lidu by se věnovaly živé společnosti nerozličně spojeným svatým poutem přátelství. Hegel dodává, takto stát splývá v kaši srdce, přátelství a nadšení. On vlastně komu chtěl vydloubnout oko podle jaksi evidentních signálů, to byl takzvaný subjektivní idealismus se všemi jeho představiteli, samozřejmě Kanta i Fichta si velmi vážil, byť je velmi kritizoval, ale například už Friese, kterého také řadil na tuto stranu, toho už si vůbec nevážil. A jaksi pointou tady toho, nebo vlastně toho, vůči čemu se tady Hegel vymezuje, je vlastně dobová určitá tendence, založit společenství nikoliv na té už nyní často kritizované, nakonec i Hegelem několikrát kritizované osvícenecké racionalitě, která nepochybně bude i zde jaksi hojně v příspěvcích kritizována, tak tady vlastně už máme určitý protiproud u takových jaksi romantických subjektivních idealistů, již byl právě Fries představitelem a který zdůrazňoval, jaksi, že národ, který v tomto období německý národ, že nějakým způsobem vzniká, tak zdůrazňoval, že to musí být na jaksi základě určitého společenství založeného na sdílené mytologie, založeného na citu, založeného na lásku k vlasti, na národovectví určitého tedy typu. A Hegel říkal právě, že toto byl přátelství. Ono, když se to takhle přišlo, tak to není, nepůsobí nějak jako podezřele, leč, jak si Hegel zdůrazně, že na přátelství právě žádný stát nemůžete postavit. Protože přátelství je něco emocionálního, je něco smyslového a v momentě, kdy vlastně vy smyslovosti dáte takovýhle vlastně volný průchod nebo takovýhle důraz, tak dojdete k tomu, k čemu potom bohužel tedy Fries také došel, když napsal spis o tom, jak Židé ohrožují německý blahobyt a charakter. Jo, vlastně tady ta citovost, která nemá žádné měřítko jiné, než prostě no, tak jako nemáme je rádi, nějakým způsobem nám vadí. Jo. A je jako v téhle souvislosti je zajímavé, že vlastně, když budeme asi často, a já na to ve svém příspěvku poukážu, budeme kritizovat tady tu osvíceneckou racionalitu, tak je zajímavý, že Hegel vlastně pomocí této osvícenecké racionality kritizoval určitě proudy, které se tady vlastně objevují romantizující politiky, která jak si měla v 20. století určitý revival. Jo, a je zajímavé, že vlastně v obecném duchu a v takovém jako mainstreamu jsou například romantici velmi často jaksi populárnější a jaksi jsou nám příjemnější, sympatičtější než takový Hegel. Že jo, prostě Hegel je považován za takovou jako podezřelou bytost, zatímco ty romantici nám jsou nějakým způsobem sympatičtější.
Ale faktem je, že ve své době, jak si ve své době, kdy jak se první vlny, nebo ne první, ale jako výrazné vlny antisemitismu v reakci na vznik národního státu zvedaly, tak jak si Hegel spolu právě s tou osvíceneckou racionalitou byl první, který proti tomu vystupoval, zatímco ty romantici právě za stolik ne. A explicitně se znovu odvolává na Fríze v paragrafu 209 základů filozofie práva, kde mimo jiné říká, že člověk má platnost jaksi obecnosti a platnost myšleního nadané tvora, protože je člověk. Nikoliv proto, že je Žid, katolík, protestant, Němec, Ital a tak dále. Toto vědomí, pro něž má platnost myšlenka, je nekonečně důležité. Jo. Právě je přesvědčen, že právě myšlenka nás je schopna vychovávat do určité nestrannosti. Zatímco ten cit právě jako selhává a ilustruje to konkrétními jako událostmi dne toho Fríze a četných jako antisemitických projevů mezi romantiky. Nikoliv proto, že je Žid a tak dále, toto vědomí, pro něž má platnost myšlenka, je nekonečně důležité. Abychom měli myšlenku práva, musíme být vzděláni k myšlence a nesetrvávat již u pouhé smyslovosti. Předmětu musíme přizpůsobit formu obecnosti a rovněž ve vůli se řídit podle toho, co je obecné. A je teda zajímavé, že právě tady ten důraz na tu obecnost, která nám jako paradoxně dneska připadá, že je nějakým způsobem jako podezřelá, jo, a právě i v té větě, co je rozumné, je skutečné, že ta rozumnost je spjata s tou obecností tam, tak nám se zdá podezřelé, tehdy se jeví, že Hegla jaksi zachránila před určitými proudy, které nám naopak by dneska byly jako nesympatické. Takže to by bylo, řekla bych, hezké úvodní slovo k prvnímu příspěvku, který bude mít, myslím, Martin Ritter. A já už asi víc dál nebudu mluvit, že ne? Tak děkuju.